Dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem tady společně s Vojtou a zahrajem si mapu, která se jmenuje... SG Fun Level 2018. Ano, tuhle mapu už jsme jednou natáčeli. Ano. Dance party, jde se dancovat, tančit. A dance. Mějte a dance. Donald Trump moc rád tančí. Jo, no, tahle mapa, tady určitě vzpomenete na tohle losování, pokud jste viděli to video. No a je tu o hodně víc miniher a Vojta si po nás připravil takovou challengekou, musíme splnit, řekni nám ji. Je to, že jakože od Slime Battles až po to PvP, jak je tam, budeme prostě... Celou to, každý je prostě jednu minihru a když ji vyhrajeme, tak si propočteme jeden bod. A jakože všechny minihry, kromě myslím, že to Mega Sand Castles to nepůjde. Protože to jde hrát jenom ve čtyřech. A ještě Howling Dovall, to je takový... Dlouhý. No, to bys nám možná ani nedohrát. No, ale jakože, a když nám něco teda jakože nepůjde, tak třeba to taky už přeskočíme, jestli nám to nepůjde, ale no nic. Tak, že no. Můžeme jít na to. Ano. Tak koukej, tak koukej. Jako první tady máme... Slime Battles! Slime Battles! Slime Battles, Slime Battles. O, jdeme na tak to. Tak já si jdu vzít věci. Už se oblejkám. Mám podle mě stejný věci, jako jsi měl ty v té hře, jako jsme hráli. Co máš za věci? To stejné, jako jsi měl ty. Aha. Já mám... Prut. Máš tam... Tamhle máš kalhoty. No. Může mít na to? Počkej, já si jenom přehodím tady věci. Pak jdeme. 3, 2, 1, teď. Ty kráso. Sakra, zpomalení, zpomalení, pomoc. Zpomalení a ty tady skáčeš, kude. Já už jsem taky pomalý. Rychlost. Já mám jump boost. Strange! O ne! Ha. Chci přistáhnout. Já jsem vyhrál. Jo, jum. A teďka tu máme... Jako další minihra! Tady je... TNT Gun. TNT Run. Nevěděl jsem přesně, jestli TNT Run nebo... Volcano Run. Ano. Ale tak se Volcano Run bude jako další. Ano. Že ano. Já mám furt ty efekty. Takže... Můžu skákat. No už moc ne. Už ne. Tak jo, jsme tady na mapě. A teďka... Za chvíli to bude. Jsem. Jo, už to jsem. Boom. Tady obkroužím. Musíte prostě vědět, že jakože telefon už je dost starý, takže se mi to na něm docela jako, ne jakože, ne, ne, je to v pohodě, hraje se. Jakože dá se to hrát, ale je, ne. Ale jakože ach jo. Něco se tam trošku seká prostě. No a hlavně tahle dobrá mapa a jdeme na Volcano Run. A teď další minihra je Volcano Run, takže to máme. Budeme. 1-1. Budeme dělat koláč. To 1-1. Pojď se kouknout, budeme dělat koláč. No jakože jo, barví se to, ten koláč. 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. 1. Dáme. Seš tu? Já už. Jde se na to. Volcano Run. Jde
umřete, vidět, tak se to nádherně baví. Ale je tady emergency baví. Escape. I tady. Jo? Ne, to je Minotaura. Ano, samozřejmě je tu i Minotaura. Snad budu Minotaur, protože jakože... Když jsou dva lidi, tak pro toho... Když jakože je jeden člověk, který prchá od Minotaura, tak je to... U toho Minotaura, ten Minotaur to má lehký. Dost lehký. No, takže, už se to tu začíná rozpadat! Takže je, pomoc! Jsem, takže tohle to bude spíš, takže ten... Jde se na blok party, kamaráde. Takže ten Minotaur bude spíš o šestý, kdo bude Minotaur, ale třeba to může vyhrát. Třeba Minotaur bude... Blok party! A... Nedá to. Teďka, jak jsme to testovali, tak tam je jenom ten jeden blok ve prostřed. Fakt, tam je fakt jenom jeden blok? Jo. Chci kouknout. Jeden blok. Jakože nejoblíbenější minihra. A, asi jo. Pečík i PvP, to je taky moje oblíbená. Jsou dvě moje nejoblíbenější. Minotaur to, no jakože, ale tyhle ty věci. Takže tohle bude asi dost rychlý. Protože řekl si jenom... Kde to je? Ha! Vyhrál jsem. No, ty vedeš 3-1. 3-1. Nepodváděj, ty podvádíš. Takže hole in the wall. Díla ve zdi přeskočím a jdeme na Diggles. Tohle to je, že je to prostě normální podkopávačka, akorát se to podkopává i pod váma, takže... Nesmíme stát na místě, jsou tam, myslím, že 3 podlaží. Jdi na Diggles. Takže jsme na Diggles. Kopáč, jdi budem. Počkej, nemusí uši. Ha, to umím taky. To si myslím, že já to neumím. Ach jo. Onem! Onem! Asi... Diggles nejde? To nevím, proč. Nejde. Tebe. No, splýs. Ne. Má to 3 podlaží, to je to dobrá minihra. Takže nevím, proč to nešlo. Ale Diggles je docela dobrá minihra. Víš, co se mi líbí? Jak to je udělané jako zrcadlo. Že to postavili tamto z druhé strany. Je. To je spíš jako ledov... No, jako... Tak. A Game of Spleef is about to start. 3, 2, 1. Pojď. To je z ledu, aby. Spleefs, let's go. Co tady? Se to fakt jakože seká, jo? Takže jakože... Se tady prokopám. Takhle dílku. Aby se sem Vojta nemohl dostat. Okay. 2-3, kamarád. 2-3. Jako další mi nejdu. Takže mám sám castles, nevím, takže moje oblíbená. Little battles. Oh yeah. Takže musíme vylézt úplně nahoru. Nebude se počítat, nesmí se. Jo, nesmíme kempit, ok? Tak jo. Ale můžeme se normálně schazovat. Ano. Ledo Battles je, musíme vylézt co nejdřív nahoru a je to docela rage. Ano, když třeba nějaký výtek stojí a začne vás kempit. Začne vás schazovat. Ty hajzlíku, ty tam on spadnul. Jsem právě teďka spadnul. To nebylo kempení. Nevím proč, tahle část mi nikdy nejde. Tak skáčeš na ten blok, jak je uprostřed? Ne, jenom. Hej!
Hej, já jsem se tady chtěl rozhlet. Ne, už jsem tam málem byl. To je oblíbené. No tak jako nikdy mi to moc oblíbený. Když jsme to jenom dva. No, baví mě prostě jako, že tady tam, tady Lama po mě baví prostě. Ne! Třeba v těch čtyřech, když to hrajeme. Jako... Bum. Já se vždycky dostanu, už dvakrát jsem se dostala na ty žebříky, ale prostě nic. Ne, Krištofe, já nechám pil. No tak ale když seš tam, tak se nesmíš mě mlátit, au. Když seš tam uprostřed, tak, tak nesmíš mlátit, ok? Okidoki. Čau. Ty jsi mě úplně odhodil. Hop! Nebo dobře, co to taky. Hej! Hej! Už po třetí jsem vylez na ten blbej žebřík, ale prostě tam ten lehkej čám jsem neskočil. Pač nad váma je hrozná věc. Už po čtvrtý, to si snad ze mě dělá srandu. Kam píš? Vojta. Už po pátý jsem vylez na ten žebřík, ale tam to prostě... Už se mi začínají ubývat hangrbaly. To střihni, to bude dlouho. Proč já nemůžu ztratit jako? Protože jsem teďka úplně vzadu. Protože se ti pohybím, jsem tady úplně vzadu. Aha. Já jsem nespadl. Já jsem tady. Sakra. Takže tohle jsme brali jako remízu, pač nám to nešlo, že jo? Ano. No a... Podaště je tu Kid PvP. Kid PvP. Snad budu dobrý. Takže vyber si svůj kit. No. Aliena si dáš. Já nevím, jako tady na telefonu nevím, jestli moc ten look. Ježiš, já mám lopatku. Nevadí. Tak bude mít lopatku. Ale ta lopatka je dřevěná. Space Knight. Počkat, ty jsi Space Knight a já jsem Space něco. Co bylo úplně tam? Já nevím. Počkej, já se jdu ještě kouknout. Ne. No tak ne. Co to? Dva. Jsi připravený? Jedna. Go, jdeme. Aha, mě jsi to dal taky. Ok, já teď jsem si to dali sobě. Počkej, ty máš taky to weakness. Jo, taky. Jako když mám dřevěnou lopatku. Hej, co? Mě do toho nejde mlátit. Protože tam nejsem. Aha, to jsi se teď portal teď. Prosím, ne. Ne, prosím, ne. On má zlatý jabka? Co to je za hacker? Ok, možná můžu
Možná můžu brát to, že má lopatu, dřevěnou lopatu jako hlavní zbraň, takže... A ne on, a ne o enchantované. To co bylo za boost? No, protože mám knockback 2. No, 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 no! Tak sekerou, která tě nebude odrážet. Posím ne, posím ne. Další zlatý jabko? Nebo to nebylo zlatý jabko? Bylo to zlatý jabko. Ale už nemá žádný, že ne? Už ne. Ale zase tenhle ten nemá. Že to je... Tenhle nemá žádný... Ale to ale... Jo, tohle je spaceship. Vesmírná loď? Jo. Je, vyrazen. OK, jdem na Minotaura. Ano. Tak tady můžete vidět nádhernou mapu. Musíme sebrat 5 čestek. A Minotaura nás musí zabít. Ne. OK. Game of Minotaury se budou tu stát 10 sekund. A 5, 4, 3, 2, 1. Jsem Minotaur. Mhm. Ta-da-da-da-da-da. Já jdu se na první trubu. Jdu k vám na spawn. Která vím, kde je. Tady můžem kempit, ale já to nebudu dělat. Kde seš? To je matoucí. To neplatilo. Co je? No tak... Měl jsi na tu cestku skočit? No jasně. Tak by mi šlo ještě víc. Boubrou? Jo! Ale... Říkal jsi, že ne, že na telefonu nechce střílet lukem. Hm? Co? Ještě na boubrou. Máš ho ten armor. Jo, už ho nemáš, už si zasundal. Mám, jo. Let Blue Team. Máš to sklo uprostřed červený nebo modrý? Modrý. Jo, já taky. Myslel, že. A můžem. Hup. Znova. Kde je lepší? Já. Jdeme na free for all. Všichni proti všem. Fofa. Dělej. Takže tady bude mít kamenné měčíky a stack skla. Doufám, že nám to půjde. Myslím, by se to aspoň, že je to able. Ne, počkej. To nenapsalo ani, že Fofa i sebou tu start, ale hráli jsme to. Takže to je asi vše, co? Tak to je vše. No, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like a uvidíme se u dalšího videa. A nechceš třeba jako spočítat body, ty idioté. Jo. A to, jak já počítám, tak jsem vyhlál. Hm. A to by bylo vše.
A ahoj.